You know? Kolik tam je? To si děláš kozy. Kolik? Skáče to. Nevím ani, co mám říkat. Přišel mi kaprák hovado. Nedokážem to pochopit prostě ani. Zobral jednu 24 testovaný novinky AK47. Nechci se ryba prostě, to ani nejde popsat. Totální bomba. Pojď do toho, s tou podperou. Lehce přes 27 kg živý váhy. Zobnul si to asi ve čtvrt na jednu ráno. Jedna koule 24 v neutrálu, ležel tam celý den a přišel tenhle hovaďák. Ještě jednou ukážem a nebude moc trápit. Jenom podrž. Kaprák svině. Byl jsem. Ой, вообще. Ладно. Отвирайте шампунь. Треба опустить. Там не массакры. Тринадцать пука. Mam go upówku Aberinu. Berry boom.